přenosu. Dámy a pánové, vážení hosté, ve znění zákona číslo 128/2000 sbírky paragrafu 92 a následujících novel zahajuji 25. zasedání zastupitelstva města Česká Skalice. Dle prezenční listiny je z celkového počtu 21 členů zastupitelstva přítomno 14 členů a tudíž je dnešní jednání usnášení schopné. Na dnešním jednání vítám všechny přítomné členy zastupitelstva, občany města, vedoucí odboru městského úřadu a ostatní hosty. Za účelem zlepšení informovanosti občanů o dění v našem městě ve smyslu ustanovení paragrafu 97 zákona o obcích je prostor konání jednání zastupitelstva v souladu s ustanovením paragrafu 5 zákona o ochraně osobních údajů snímán kamerou a online přenášen. Snímán je předsednický stolek, zastupitelé, vedoucí odboru, návštěvníci z řad veřejnosti a prostor pro řečníky. Prosím všechny přítomné o vypnutí zvuku na vašich mobilních telefonech. Děkuji. Konstatuji, že zápis z 24. zasedání zastupitelstva města byl ověřovateli zápisu potvrzen a je k nahlédnutí u předsednického stolu. Prosím doktora Čermáka, aby se přihlásil, jakože je přítomen. Jo, už to vidím. Děkuji. Tak. Dámy a pánové, jednání zastupitelstva dnes dozná zásadní změnu, hlavně s ohledem na samotné hlasování. Každý před sebou máte hlasovací zařízení, na boku na něm máte svoje jméno, takže vás vždy prosím o kontrolu, abyste si jej při dlouhých schůzích při jednání náhodou neprohodili se sousedem. To je jedna věc. Na plátně za mnou je vidět stav toho, zda jste přihlášen a samozřejmě tam bude vidět, jakým způsobem hlasujete. Pro ti z vás, kdo máte připomínku k tomu, že je to špatně vidět, jsou volná ještě 3 místa v první řadě, to je důležité říct, nicméně se průběžně budeme snažit ty podmínky tak, aby to všechno probíhalo bez problémů zlepšovat. Tak. Pro záznam hlasování v době, kdy já vyhlásím samotné hlasování, je nutné zmáčknout tlačítku buď to pro, proti nebo se zdržel. Zároveň pokud odejdete pryč z místnosti, poprosím vás, abyste se tlačítkem odhlásit. Odhlásili ze samotného jednání. Pokud tak neučiníte a přesto odejdete pryč, u vašeho jména se zaznamená status nehlasoval. Tak, takže v tom zas nebude až takový problém. Zdůrazňuji, že už nehlasujeme systémem pro, proti a zdržel se, ale předsedající schůze zahájí samotné hlasování a vy každý vyjádříte svoji volbu pomocí stisknutí tlačítka. Rád bych zdůraznil, prosím, kontrolujte to, může dojít ke stavu, že ta technika někdy potřebuje ten signál k tomu projevení toho hlasování do toho systému zmáčknout opakovaně. Jsou tady k dispozici 2 mý kolegové a všichni to budeme průběžně hlídat. Tak. Zeptám se, jsou k tomu dotazy, je všechno jasné. Poprosím pana Pavla Kozáka. Dobrý den, dá se nějakým způsobem to hlasování opravit, pokud se přemáčknu nebo... V bodě 8 v jednacím řádu. V případě závažných pochybností o správnosti hlasování může každý zastupitel bezprostředně po hlasování, to jest nejpozději do začátku úvodního slavu následujícího bodu programu, podat námitku proti průběhu hlasování a výsledku hlasování. O takové námitce rozhodne zastupitelstvo hlasováním bez rozpravy. Vyhoví-li zastupitelstvo podané námitce, musí se hlasování opakovat. Nicméně zeptám se pana tajemníka, v průběhu, kdy probíhá to hlasování, je možné tu volbu opravit, než bude ukončeno? Já myslím, že ano. Tak, takže důležité je to důležité hlídat za mnou. Samozřejmě případně jednací řád, který jsme projednali a schválila, počítá i s variantou, že někdo nebude souhlasit s tím, co bude zapsáno u jeho jména. Tak, zároveň tedy ještě naposledy jsme to projednávali, padl požadavek na to, jak se bude celá věc tvářit pro naše
diváky, kteří nás sledují, tak zároveň jsme teda upravili ten systém, takže bude probíhat rozprava, kamera snímá jednací sál, tak jak je to standardní, v momentě, kdy bude zahájeno hlasování, tak na obrazovku, na přenosu na YouTube bude promítnut záznam o tom, kdo jak hlasuje, poté, co bude dohlasováno, se vrátí střihem to video zpátky do jednacího sálu zastupitelstva. Tak. Pokud k tomu už nejsou další dotazy, přejdeme k bodu číslo 1. Já předkládám, proberem pak případné dotazy v diskuzi k aktuálním záležitostem města. K jednání předkládám tento program. Za prvé, zahájení a volba komisí. Za druhé, kontrola usnesení. Za třetí, diskuze k aktuálním záležitostem města. Za čtvrté, rozpočtové opatření číslo 5/2018. Za páté, návrh dohody o ukončení rámcové smlouvy na školní stravování. Za šesté, dodatek číslo 4 ke smlouvě o úvěru od SFŽP číslo 09047361. Za sedmé, dodatek číslo 1 ke smlouvě o úvěru od SFŽP číslo 106281. Za osmé, majetkoprávní úkon. Za deváté, veřejnoprávní smlouva TJ Česká Skalice ZS. Tak, chcete někdo doplnit program jednání? Pokud tomu tak není, tak já bych dal hlasovat o předneseném návrhu. Poprosím Veroniku, aby za prvé změnila vysílaný obraz, za druhé se promítne dozadu, o čem hlasujeme, a nyní můžete hlasovat o předneseném programu, prosím. Smutný. Pan Smutný. Ťuk. Ano, tak. Konstatuji, že 15 bylo pro. Ukončíme hlasování. Návrh programu byl schválen. Tak. Ono to chytí ten rytmus. Tak. Dále předkládám návrh na složení pracovního předsednictva. Zde navrhuji Martina Staňka a pana Tomáše Hubku. Veronika zahájí hlasování. Tak, můžete hlasovat, prosím. 15 pro. Můžeme ukončit hlasování. Návrh byl přijat. Předkládám návrh na složení návrhové komise. Zde navrhuji pana inženýra Josefa Hladíka a pana Petra Smutného. Můžeme hlasovat. Tak, 15 odhlasováno, 13 pro. Dva zdrželi, návrh byl přijat. Tak, za ověřovatele zápisu navrhuji pana inženýra architekta Jaroslava Andrese a paní magistru Jiřinu Polončekovou. Můžete hlasovat. Dva zdržel, návrh byl přijat. Za zapisovatelku dnešního jednání navrhuji paní Veroniku Buchtovou. Kdo je prosím, můžeme hlasovat? Tak. 15 návrh byl přijat. Tak, to jsme měli na rozcvičku. Poprosím pana místostarostu o bod číslo 2. A to je kontrola usnesení. Tady pořád, tak si dobré odpoledne zápolíme s tím usnesením, kdy jsme ještě v podstatě nedonutili Královéhradecký kraj skoro za rok, aby realizoval bezúplatný převod pozemku parcelního čísla 425/12, což je pořád ten inkriminální chodník v ulici Pospíšilova. Takže toto usnesení není splněno, to je všechno. Já se zeptám, jestli jsou dotazy ke plnění kontrole usnesení. Pokud tomu tak není, my musíme v rámci toho, aby ten pořad zastupitelstva byl řádně veden, odhlasovat i usnesení, které já přečtu. Rada zastupitelstvo města bere na vědomí kontrolu usnesení. Můžete hlasovat, prosím. Tak. 15 pro, návrh byl přijat. Dalším bodem je diskuze k aktuálním záležitostem města a já otvírám rozpravu.
Nikdo se nehlásí, tak já už jsem to chtěl radíme skoro ukončit. Poprosím pana inženýra Dolečka, aby se chopil slova. V tom případě se omlouvám, já toho mám nějakou víc. Dobré odpoledne, já bych se chtěl poprosit asi stručně informace k akcím. Koupací jezírka, jaký je stav, potom náměstí, realizaci projektové dokumentace, její schvalování, jaký je vývoj, potom termín realizace opravy kanalizace v ulici Hakenova, jestli se nepletu, v rozpočtu schváleno, propojení ulic Zahradní a Švermova vývoj, protože jsem byl účasten jednání, kde bude pravděpodobně navazovat asi nějaká změna, tak v jaké je to fázi, jestli se něco pohnulo, a pak jsem si všimnul, že ze zápisu finančního výboru vyplývá jakýsi požadavek zahrádkářů na příspěvek na opravu ty klubovny. Finanční výbor doporučuje zpracování jakési analýzy využití areálu. Chtěl jsem se zeptat, kdo by tu studii nebo tu analýzu vypracovával, v případě, že město, jestli by bylo možné zauvažovat či zakomponovat úpravu jakéhosi vytvoření koupání v přírodě v rámci splavu v České Skalici. Když tak mě prosím tě kontroluj, kdybych na něco zapomněl, jemu to odzadu. Tak, zahrádkáři, Český svaz zahrádkářů, místní organizace, řeší to, že potřebují řešit opravu střechy celé nad celým objektem. Zároveň protože říkají, že objekt slouží ku prospěchu a blahu města, mají představu o tom, že město by se na této záležitosti mohlo nebo mělo podílet. Vstoupili jsme do jednání, protože ta částka za tu opravu je opravdu vysoká. Tuším, že to je 700 000 korun na základě provedeného poptávkového řízení, a protože zahrádkáři mají na účtě asi, já řeknu, úspory v řádech desítek tisíc korun, tak to není v jejich silách, tak se samozřejmě obrátili na město. Na základě jednání a doporučení, které vzešlo, rozhodně jsme zhodnotili, že to není v silách letošního rozpočtu pro letošní rok, a zároveň, aby zahrádkáři, respektive zástupci této organizace, měli jasnou představu, jak celou problematiku projednávat, byli odkázáni na jednání finančního výboru. Když tak poprosím pak pana inženýra Hladíka, aby to komentoval s tím, aby ještě před podáním samotné žádosti vůbec jednali s městem o podmínkách a možných, já řeknu, variantách toho, jak by se to celé řešilo, ať už na etapy nebo na ty dílčí věci. U jednání finančního výboru na téma dohoda studie, jaká bude, jak bude probíhat, kdo ji zadá, já jsem nebyl, takže bych poprosil pana inženýra Hladíka, jestli by to mohl okomentovat. Nicméně můj pohled na věc je, že rozhodně probrat se zahrádkáři možnost řešení na víc etap a případně jak velkým podílem se bude podílet město, případně jak se to celé rozloží, zda využijí jiné zdroje, které k tomu budou moct využít, ono jich moc není, to je nutno si říct už teď, a celou záležitost bude zastupitelstvo, si myslím, opakovaně projednávat. Nemyslím si, že by to bylo spojeno s revitalizací území okolo zahrádkářské klubovny. Diskuzi veřejného koupaliště už jsme podstoupili v minulosti několikrát. Je to spíš o tom, že to by měl být záměr města, a pokud by byla vůle ho realizovat, tak navrhnout do rozpočtových změn vyčlenění částky na, já řeknu, základní studii, která nastartuje možnosti využití toho daného území. Můžeme to probrat v rovině osobní, můžou to probrat orgány města, můžou to probrat komise, výbory. Je to na tom, jak ty přímo budeš iniciovat případně nebo společně ten daný bod. Poprosím pana inženýra Hladíka, aby nám přiblížil stav jednání na finančním výboru, prosím. Dobré odpoledne, vážené dámy, vážení pánové. 19. dubna jsme projednali tuto záležitost, ustavil se i zástupce zahrádkářů a seznámil nás rozsahem ty opravy, která skutečně, jak říká pan starosta, by přišla minimálně na těch 670-700 000, co je předběžná informace, on se to může vyšplhat i více, protože ta plocha je velká. No, víme dobře, že asi do rozpočtu letošního roku to nedostaneme v žádném případě, proto jsme tam doporučili jednak rozložit do 3 etap, že by to mohlo se dělat po dobu 3 let, jestli to je možné, a začnout s tím až v roce 2019. Ale prosím vás, než vůbec to všechno se schválí a začne, je potřeba přemýšlet nad tím, jestli tato stavba, která je
dá se říct, taková už dost opotřebovaná a není izolovaná, jestli se to dá nějak opravit, všechno by vyžadovalo velké náklady. A týká se zahrádkářů, kterých věkový průměr je možná nad 70 let. To znamená, když do toho vrazíme tady necelý milion, jestli to bude mít dál využití, protože mladí zahrádkáři bohužel tam nejsou žádný, čili ty lidi vlastně docházejí, a si bude a ten klub zahrádkářů s mladejma, to zatím se nejeví, tak je potřeba, aby město uvážilo nad tím, jestli má nějaké využití pro tu budovu, jestli teda skutečně, aby to nebylo jenom na schůzi, nebo na nějaké, aby se to využilo a ty peníze prostě se realizovaly skutečně na účelnou věc. A to je potřeba zvážit, proto jsme chtěli tu studii, která by prostě ukázala, že využití do dalších let bude a proto má odstatnění tu opravu provést. Děkuji za pozornost. Pane inženýre, já vám děkuji. Stačí to? Tak to. Stav biotopů. Poprosím paní inženýrku Horákovou, která byla na dnešním kontrolním dni. Popište nám objekty, které se staví a jak stavují. Podvečer, dámy a pánové. Aktuální stav je takový. Na stavebním objektu 07, což je sociální zázemí a občerstvení, tak je ten objekt zastropen a budují se v něm aktuálně příčky. Úroveň stavebních prací v tomhle objektu teď aktuálně je dobrá, můžu říct, jakoby bezproblémová. Co se týká biotopu jako takového, práce pokračují v té horní filtrační části těch biotopů, kdy obě dvě ty laguny čistící jsou vyloženy folií. Odhadem tak ze 70% je ta folie už posvařovaná. Zakládají se vlastně korpusy pro budoucí hrázky čistící ze ztraceného bednění a jasně jsou připraveno vlastně odkanalizování výpusti vlastně z těch filtračních lagun. Co se týká dolní části objektu, tam víceméně se čeká na lepší přízeň počasí, která má v tuhle chvíli vliv na vlastnosti té zeminy, kterou je potřeba zhutnit právě do těch jakoby obvodových stěn těch koupacích biotopů. Byly zatím provedeny dvě zkoušky tlakové, zatím ani jeden výsledek nebyl příznivý s tím, že ten poslední byl příznivější. Ten první byl vlastně odebírán v době, kdy hodně pršelo a to má hodně negativní vliv na tu zeminu, na tu kvalitu té zeminy. Pokračuje se vlastně tím základním odkanalizováním toho vlastně nejspodnější výpusti a to je vlastně ta výpust, když je potřeba celý ten biotop kompletně vypustit. Takže tím zbudováním prakticky toho nejnižšího místa, toho biotopu směrem do nádrže Rozkoš. Takže to je aktuální stav na biotopech. Nevím, jsou ještě dotazy k biotopům. Já k biotopům doplním to, co jsem říkal minule. Kdokoliv ze zastupitelů máte zájem, každou středu od 8 hodin je možné se zúčastnit kontrolního dne na té stavbě. Prosím, zkuste aspoň jednou přijít. Já vím, že stojí to nějaký čas, ale na druhou stranu si uděláte detail a konkrétní pohled na věc, jak ta stavba probíhá, jak se vedou ty jednání a jaké stavební objekty se zrovna řeší. Kdokoliv se může na mě obrátit, anebo kdykoliv přijít každou středu v 8 hodin na bránu společnosti ATC. Poprosím náměstí. Tak projekt revitalizace Husova náměstí aktuálně zpracovává na studie s tím, že bychom teď v dohledné době měli obdržet podklad pro nějaké jakoby předběžné stanovisko, než se bude dále projednávat u památkářů a na odboru dopravy, respektive s panem Kultem, kde je asi jeden taky z těch zásadních bodů na to výsledné řešení, a to je sice dopravní řešení a umístění ani ne tak autobusových zastávek, jako vlastně těch čekacích míst autobusu, které by bylo záhodno asi v té nové verzi nemít na náměstí. Tak, to je. Takže na základě objednávky aktuálně firma pana Hronovského zpracovává studii před termín dokončení běží. Tak. Pan inženýr kývá, že to stačí nebo nestačí? Stačí? Další dotaz? Tak, kanalizace Hakonova je zařazena v rozpočtu pro rok 2018, avšak není na ní dostatečně finanční krytí. Projektované náklady jsou, myslím, asi 10 milionů 800 tisíc zhruba v téhle výši.
A v tuhle chvíli je vlastně, protože se jedná o akci vodárenského a kanalizačního zařízení, tak z fondu rozvoje vlastně těch oprav toho vodárenského zařízení je v tuto chvíli nastřádáno něco kolem 4 milionů korun, 3,8 myslím. Já to ještě připomenu, protože se to váže k rozpočtu města. My jsme se rozhodli pro to, aby se nám FRR, které máme z vodáren, nemotalo v normální rezervy a neustále zkreslovalo ty peníze, které máme volné, tak jsme se domluvili, že tahle akce je první na řadě, je pro nás prioritní a veškeré prostředky, které na FRR máme, odkládáme na ulici Hakenova. Předpoklad je teda, že v roce 2020 by možná mohlo dojít k tomu, že by byly dostatečné finanční prostředky, nájem a zisk a následně přistoupit případně k realizaci opravy ulice Hakenova. Já musím konstatovat, že ta oprava je nutná, to je jedna věc, nicméně po provedení dílčích a částečných úprav na kanalizační síti v lokalitě na Kamenci nedošlo k těm jevům, které byly v minulosti opakovaně projednávány na zastupitelstvu. Já neříkám, že tím se to vyřešilo, ale ta situace se sklidnila těmi opatřeními a propojeními, které se provedly. Takže po zajištění dostatečného rozpočtového krytí by Hakenova ulice měla být realizována a v rozpočtu města jsou na ní šetřeny finanční prostředky. V pořádku. A propojka Švermova zahradní. Tak aktuálně se jedná o cenové nabídce s projektantem stavební části. Jak jste zmínil, směřuje to k nějaké změně té stavební dokumentace, takže víceméně po té, co obdržíme cenovou nabídku a dojde k uzavření smlouvy s projektantem, tak se uskuteční pak schůzka, kde se domluví vlastně všechny zájmy těch zainteresovaných stran. A předpokládám, že tak jako u všech minulých jednáních pan inženýr bude přítomen a pozván tak, jako zástupce vlastně obyvatel byl pan Švermovy ulice. Měli zkusku. Děkuji. Podle mě jsme na nic nezapomněli. Tak. Poprosím paní magistru Haladovou. Dobrý podvečer, dámy a pánové. Já bych se chtěla zeptat na aktuální stav oprav lávky v ulici Podskalní, jestli se něco mění, nebo jestli to zůstává, jestli probíhá standardně i časový horizont zůstává stejný a finanční vlastně prostředky tak nějak aktuálně, kdyby nám k tomu něco řekl možná pan místostarosta. Teda tajemník. A pan tajemník už předtím doporučil paní inženýrku Horákovou, takže je hezké, jak na sebe všichni myslíte. Takže harmonogram opravy lávky v ulici Podskalní v tuto chvíli zůstává stejný, tak jak byl. To znamená, že práce by měly být dokončeny nejpozději 30. června tohoto roku 2018. Příští tento týden ve čtvrtek je kontrolní den, kdy vlastně se domluví další postup. V tuto chvíli se většina těch prací, která není vidět u řeky, odehrává v dílně v Trutnově u pana inženýra Lansperského, kde vlastně postupně dochází k renovaci, opravě té lávky, všech těch dílů, které by měly být podle všeho navezeny v pondělí 14. května. To datum by mělo být dodrženo, protože na ten den už je domluvena odstávka vysokého napětí, která je nezbytná pro to, aby bylo možné tam tu lávku vlastně jakoby zpátky vrátit, umístit. Jsou hotové práce na pilíři, je zrekonstruované schodiště, takže prakticky ty práce, které bylo možné udělat v místě, ty jsou dokončeny. Teď se vlastně už budeme domlouvat vlastně na tom, co bude následovat po tom usazení té opravené lávky. Tam ještě budou navazovat nějaké další nezbytné práce, zábradlí, ukotvení a tak dále. Nechci slibovat, ale myslím si, že do prázdnin by opravdu měla fungovat, měla být v pořádku průchozí. Já doplním paní inženýrku. Zatím žádný vliv teda nemáme. Neočekáváme žádný signál, více práce teď aktuálně a hlavně zdůrazním, že očekáváme dodržení termínu, který je smluvní a nemluvíme o nějakém rychlejším dokončení, než která je sjednaný termín. Tak. Děkuji. Prosím. Hlásí se někdo další do diskuze? Pan inženýr Kozák, registruji požadavek pana Petra Fejfara. Tak já se ještě přidám s tím mostem. Chtěl jsem se zeptat, jestli máme zprávu, jak je to s opravou Bílého mostu, když vím, že to není jako
jakoby záležitost města, ale... Tam stále platí termín dokončení červenec 2018, práce probíhají, plně externí firma, která spolupracuje, dělá to jako dodavatel pro Lesy České republiky a nemáme žádnou informaci o tom, že by mělo dojít k prodloužení tohoto termínu. Díky. Tak, poprosím pana Petra Fejfara. Pěkný jarní den všem, je nádherně. A já začnu tím, co jsem se hlásil a to je k tomu dnešnímu hlasování. Já jsem rád, že se naplnilo to, co jsem dlouhodobě požadoval. To znamená jmenovité hlasování zastupitelů, aby byli pod veřejnou kontrolou, čili mám v tom nějaký svůj interes a ingredienc, nebo jak to říct, a ať si to přivlastní, kdo chce. Druhou věc, kterou jsem ale chtěl ještě, a to bych vás taky k tomu nabádal, abyste nemuseli chodit potupně trošku k tomuto mluvítku a tady stát a klepat se nohama, někdy člověk z toho dostane šicí stroj, to je takový ten, to znají horolezci, je tady nervóznější, než když sedí a může si svý poznámky číst na stole, čili já jsem požadoval ještě vedle hlasovacího zařízení i hlasové zařízení pro vás jako zastupitel. To je jedna věc. Druhá, další, je to, že říkal jsem to posledně na zastupitelstvu, že přeci jenom byste tu ruku při tom hlasování měli zvednout. Je to obecná záležitost, když se páte na parlament, tam sice taky hlasovací zařízení mají, ale tu ruku zvednají. Jo? Čili to je ta kontrola. A nevšiml jsem si, že by ta kamera se podívala na tu tabuli o tom hlasování. A takový skromný dotaz ještě k tomu, bude to jmenovité hlasování součástí usnesení zastupitelstva? Nebude. Proč? Protože bude součástí zápisu. A zápis je k nahlédnutí pouze? Je veřejně dostupný. Dobře, a nebylo by dobré, aby bylo to hlasování součástí toho usnesení? Stalo. Protože se ti lidé se pak budou muset podívat, jak ten zastupitel hlasoval. Jsou to dokumenty, které jsou na stránkách dostupné vedle sebe a za prvé záznam z hlasování, který je zveřejněn v zápise, je tím podrobným údajem, kdežto u klasických usnesení je ten výpis podle počtu a ten dokument by měl být nikoliv rozsáhlý, protože slouží pro informaci ve zpravodaji, pro jednotlivé výpisy a tam si myslím, že je správné to, když tam je uveden jen ten počet, že ten dokument je přehledný, není zahlcen seznam jmen pro, proti, zdržel se, nehlasoval, nepřítomen, ale je to přehledné a za další ten zápis z mých osobních zkušeností vím, že je daleko kontrolovanější občany než samotný záznam o těch usneseních, který je. Takže já si myslím, že takto je to nastaveno správně a prakticky pro další využití těch dokumentů a nemá to nic společného s tím, že bychom zatajovali nebo znesnadňovali občanům přístup k těm informacím, kdo jak hlasoval. Na to bych se nebudoval ani pomyslet, ale podívám se na to, až to bude z tohoto jednání zastupitelstva, pak vám to řeknu příště. Další věc, kterou jsem měl z té diskuze, je překvapivý souhlas s panem inženýrem Hladíkem a se závěrem finančního výboru ohledně zahrádkářské klubovny. Já jsem po dlouhé době tady slyšel nějaký uvážlivý názor v širším uvažování. To znamená, že ta budova je stará, jestli do ní má se vrazit 700 tisíc, anebo jestli se nemá hledat nějaké jiné řešení. To je podle mě dobrý posun a já věřím, že finanční výbor takto bude postupovat dál. A třeba i v tom, v té diskuzi, která byla tedy zmíněna, to znamená ty jezírka koupací, protože na minulém, předminulém zastupitelstvu na jinech, jsem požadoval nějakou ekonomiku toho provozu. Tak jako každý podnikatel, když vloží spoustu peněz do nějaké investice, tak chce, aby se mu vrátila. A já jsem nezaregistroval nikdy, že ke koupacím jezírkům, nebo obecně, k jiným mluvím? Jo? Ještě dobře. Pořád ano. K jiným ekonomickým investicím města, že by se dělala nějaká ekonomická rozvaha. Takže bych poprosil finanční výbor, kdyby se i této věci věnoval tak jako každý normální jiný podnikatel, je vás tady spousta.
Čili když si koupíte stroj, když uděláte jako velkou investici, když budete investovat do nějakých nemovitostí, tak chcete, aby se vám v nějaké rozumné míře ty peníze vrátily. A tak to by mělo postupovat i město. No vidíte, a to je vlastně všechno. Takže jsem vás skoro všechny pochválil. No. Tak, děkujeme. Nikdo další se do diskuze nehlásí, proto já ukončuji tento bod bez usnesení, je to tak? Je to tak. A přejdeme k bodu číslo 4, a to jsou rozpočtová opatření číslo 5/2018, a já bych poprosil, aby se slova chopil pan inženýr Fischer a uvedl tento bod. Dobré pozdní odpoledne. Poprosím mikrofon rovnat. Děkuji. Návrh rozpočtového opatření číslo 5 obsahuje 6 položek. Některé z nich jsou určitě velmi bezproblémové. Projdeme si jednu po druhé. Položka číslo 1 je jenom převod investičních nákladů v rámci paragrafu základní školy 16 000, aby bylo na projektovou dokumentaci na odvlhčení zdí v šatém, protože ušetříme na projektové dokumentaci na aule. Položka číslo 2, dovolím si odhadnout vyšší než rozpočtovaný příjem daně z příjmu fyzických osob ve výši 320 000 korun a tím pokrýt požadované navýšení na opravy chodníků v této částce na základě nabídek a myslím, proběhlého výběrového řízení. Položka číslo 3, je to ještě další navýšení o dalších 300 000 korun očekávaných příjmů z daně z příjmu fyzických osob a společně s rezervou ve výši 800 000 korun, respektive od tuto částku se rezerva navyšuje. A třetí částka do této skladby je minus půl milionu na projektovou dokumentaci Lidická. Je to matematický řádek, ta položka číslo 3, ve finále vám vychází v podstatě navýšení rezervy o těch 800 000 korun. Tato položka byla diskutovaná, zřejmě ještě bude diskutovaná. V současné době víme, že se ta projektová dokumentace realizovat nebude, takže si navrhujeme zrušit a převést tu částku do rezervy. Položka číslo 4. Je to formální převod zdrojů ve výši 30 000 korun z ostatních služeb na místní správě, na městskou policii, která bude zajišťovat umisťování zvířat v útulku, který spravuje město Broumov. Položka číslo 5, oprava tribuny po havárii způsobené vichřicí na sportovní stadionu ve výši 50 000 korun. Prozatím byly tyto náklady, budou uplatňovány na pojišťovně, jakmile dostaneme pojistné plnění, bude potom součástí příjmu do rezervy. A poslední položkou ve výši 120 000 korun je převod rozpočtu, schválených rozpočtů na granty na příslušnou kapitolu oblasti sportu a je to ve výši těch 120 000 korun příspěvků na údržbu fotbalového hřiště. Dokoliv bude mít nějaké otázky, rád doplním informace. Tyto rozpočtové změny mají pozitivní vliv na rezervu, tento úkol byl uložen zastupitelstvem a finančním výborem a po projednání těchto rozpočtových změn je stav rezervy města 776 000 korun. Před otevřením rozpravy já bych poprosil pana inženýra Hladíka o komentář za finanční výbor, prosím. Finanční výbor projednal tady tyto rozpočtové změny číslo 5 roku 2018 a neměl celku připomínek k těm částkám a k tomu, takže schválil tuto věc a doporučuje zastupitelstvu ke schválení. Pane inženýre, já vám děkuji a otvírám rozpravu k tomuto bodu. Nikdo se nehlásí. Přejdeme k usnesení. Poprosím návrhovou komisi.
Zastupitelstvo města Česká Skalice na svém zasedání dne 2.5.2018 projednalo a schvaluje rozpočtové opatření číslo 5 roku 2018, viz příloha číslo 1. Děkuji. Můžeme zahájit hlasování. Všichni mají odhlasováno, můžeme ukončit hlasování. Konstatuji, že 15 zastupitelů bylo pro návrh a návrh byl přijat. Děkuji. Pojďme prosím na bod číslo 5, a to je návrh na ukončení dohody. Návrh dohody o ukončení rámcové smlouvy na školní stravování. Tak jak už v minulosti jsme projednávali záležitost školní jídelny, dále zřídili samotnou příspěvkovou organizaci Školní jídelna Česká Skalice. Proběhlo jednání se zástupci společnosti GTH, kde byl vznesen požadavek na ukončení smlouvy o jeden měsíc dříve, tak abychom měli čas na přípravu a rozjezd naší příspěvkové organizace, kdy měsíc srpen by nám poskytl prostor pro to prvních 14 dní provést údržbu, opravy, vymalování a následně v druhých 14 dnech bychom realizovali již vaření obědu pro veřejnost a díky tomuto opatření a zkrácení té výpovědní doby o jeden měsíc bychom rádi poskytli školní jídelně měsíc prostoru k tomu, aby se mohli co nejlépe připravit na zahájení školního roku na měsíc září. Tak, z tohoto důvodu máte předložen návrh dodatku. Já otvírám diskuzi, jsou k tomuto dotazy. Pokud tomu tak není, poprosím návrhovou komisi o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města Česká Skalice na svém zasedání dne 2.5.2018 projedno a schvaluje dohodu o ukončení rámcové smlouvy číslo 281/2015/SEK o zajišťování školního stravování mezi městem Česká Skalice IČ 0027-2591 se sídlem třída TG Masaryka 80 552-03 Česká Skalice a společností GTH zařízení školního stravování společnost SRO IČ 25753487 se sídlem Vyskočilova 1481/4 14000 Praha 4 Michle. Děkuji. Já zahájím hlasování k tomuto bodu. Tak, máme odhlasováno, můžeme ukončit hlasování. Pro uzavření dodatku 15, návrh byl přijat. Dalším bodem dnešního jednání jsou body 6 a 7, kdy máte předloženy návrhy na dodatky číslo 4 a číslo 1 a já bych poprosil pana inženýra Fischera, aby vám danou problematiku odprezentoval. Dámy a pánové, jedná se o formální věc. SFŽP mění bankovní spojení, kam je potřeba zasílat splátky poskytnutých úvěrů a úroků. K tomu je potřeba na úrovni zastupitelstva, protože se jedná o půjčku a je to smluvní dokument, který schvaluje zastupitelstvo, přijmout dodatek, schválit dodatky, v kterých se mění pouze to bankovní spojení a variabilní, případně nějaký konstantní symbol či specifický symbol platby. Ty půjčky byly na pořízení nové kanalizace a rozšíření zdrojů pitné vody. Děkuji, pane inženýre. Jsou dotazy? Pokud tomu tak není, poprosím návrhovou komisi o přečtení návrhu na usnesení. Mám to přečíst na jednou nebo postupně? Vzal jste si tlačítko sebou, protože je bezdrátové, to vás chválím, pane inženýre. A můžeme přečíst nejdřív první usnesení. Dobrý. Takže zastupitelstvo města Česká Skalice na svém zasedání dne 2.5.2018 projednalo a schvaluje
dodatek číslo 4 k uzavřené smlouvě o půjčce číslo 0904-7361 mezi městem Česká Skalice IČO 0027-2591 se sídlem třída TGM 80-552-03 Česká Skalice a Státním fondem životního prostředí České republiky IČO 000-2729 se sídlem Kaplanova 1931-1 148-00 Praha 11. Děkuji, já zahajuji hlasování. Tak, máme odhlasováno, můžeme ukončit. 15 bylo pro, návrh byl přijat. Pane inženýr, ještě vydržte, ať nám to odsejpá a hlavně nepředvíháme počítačový systém. Můžeme další... Dobře. Usnesení. Zastupitelstvo města Česká Skalice na svém zasedání dne 2.5.2018 projednalo a schvaluje dodatek číslo 1 k uzavřené smlouvě o půjčce číslo 100,62781 mezi městem Česká Skalice IČO 0027-2591 se sídlem třída TG Masaryka 80-552-03 Česká Skalice a Státním fondem životního prostředí České republiky IČO 000-2729 se sídlem Kaplanova 1931-1 148-00 Praha 11. Tak, děkuji, zahajuji hlasování. 15 odhlasováno, 15 pro, návrh byl přijat. Pane inženýre, já vám děkuji. Tím jsme prošli bod 6 a bod 7 a jsme u bodu číslo 8 a to je majetkoprávní úkon a já předávám slovo panu tajemníkovi. Dobrý podvečer. Pan Falta žádá město Česká Skalice o odprodej části pozemků o výměře 35 metrů čtverečních v katastrálním území Spita. Jedná se o část zatravněného pozemku přiléhající k nemovitosti žadatele, kterou by rád využil pro rekonstrukci a posunutí oplocení a dále pro umístění nové elektroměrné skříně. Obvyklá cena dle znaleckého posudku činí 250 Kč za metr čtvereční bez DPH. Celková prodejní cena za pozemek je pak 10 588 Kč, včetně 21% DPH a nákladů spojených s převodem. Rada města tento bod projednala 11.10.2017, na úřední desce bylo zveřejněno od 16.3. do 3.4.2018 a finanční výbor, odbor investic a správy majetku i Komise životního prostředí jsou pro odprodej pozemku. Děkuji panu tajemníkovi. Máte někdo dotaz? Pokud tomu tak není, poprosím návrhovou komisi o přečtení návrhu na usnesení. Zastupitelstvo města Česká Skalice na svém zasedání dne 2.5.2018 projednal a schvaluje uzavření kupní smlouvy na odprodej dílu A o výměře 35 metrů čtverečních odděleného z pozemku parcelního čísla 61 ostatní plocha v obci Česká Skalice a v katastrálním území Spita pro rekonstrukci a posunutí oplocení a pro umístění nové elektroměrné rozvodnice do linie nového oplocení za cenu 302,50 Kč za metr čtvereční včetně DPH. To je cena celkem 10 588 Kč, včetně DPH plus náklady spojené s převodem mezi městem Česká Skalice IČ 0027-2591 se sídlem třída TG Masaryka 80-552-03 Česká Skalice a panem Jiřím Faltou, doktora Edvarda Beneše 277-11 Neratovice. Děkuji. Já zahajuji hlasování k tomuto bodu. Máme dohlasováno, ukončujeme hlasování. 14 pro, 1 se zdržel, návrh byl přijat. Děkuji. Dalším bodem dnešního jednání je bod číslo 9, veřejnoprávní smlouva TOJO Česká Skalice ZS a já bych rád předal slovo panu místostarostovi. Dámy a pánové, máte před sebou návrh veřejnoprávní smlouvy o poskytnutí dotace mezi městem Česká Skalice a TJ Česká Skalice ZS,
Jedná se o poskytnutí dotace na děti a mládež. Vzhledem k tomu, že výše návrhu poskytnuté dotace je větší než 50 000 korun, je tato veřejnoprávní smlouva v kompetenci zastupitelstva města. Takže já otvírám diskuzi. Pokud tomu tak není, poprosil bych členy návrhové komise, aby přečetli návrh na usnesení. Zastupitelstvo města Česká Skalice na svém zasedání dne 2.5.2018 projednalo a schvaluje veřejnoprávní smlouvu poskytnutí dotace ve výši 60 000 korun mezi městem Česká Skalice IČO 00272591 se sídlem třída TG Masaryka 80552203 Česká Skalice a TJ Česká Skalice ZS IČO 486-53-349 se sídlem třída TG Masaryka 80552203 Česká Skalice. Jedná se o dotaci na děti a mládež. Děkuji, pane kolego. Dovolím si zahájit hlasování. Končit, prosím tě. A vyšlo nám to tady, že je pro 14, proti 0 a zdržel se jeden. Návrh byl přijat. Tak. Já děkuji panu místostarostovi. Vyčerpali jsme všechny body dnešního jednání. Já bych závěrem chtěl zaprvé poděkovat zastupitelům, že jsme společně dotáhli záležitost hlasovacího zařízení a že to dlouhé čtyřleté období se podepsalo na tom, že naše město je již plně transparentní a kontrolovatelné občany. Já mám 4 leté, tak uvidíme za 4 roky. Tak, nicméně já bych chtěl ještě tady kromě vás poděkovat všem, kteří se na tom podílejí. Je to pan tajemník, jsou to pracovnice sociálně správního odboru pod vedením paní magistry Hlaviznové, je to paní Veronika Buchtová, jsou to naši 2 pracovníci odboru tajemníka IT. Je zatím mnoho hodin práce a mnoho technických opatření, které toto umožnilo a patří jim velký dík. Tak, dámy a pánové, nezapomeňte prosím, že 11. června se zde sejdeme snad na posledním jednání zastupitelstva v první polovině roku 2018 a přeji vám všem klidný zbytek tohoto krásného jarního dne. Naschledanou a končíme jednání.